Parádní podívanou u Autocross News vám přejí naši partneři. Dr. Klein, česká síť očních optik, měření zraku s přesností na setiny dioptrií. Libor Pospíšil SRO, autodoprava, zemní práce, demolice. Trotina Group, vše pro auta od A až do Z. All for Motorsport, technika a oblečení pro motorsport. Vybavíme každého jezdce každé motoristické disciplíny. I autodíly, největší e-shop s použitými autodíly v České republice. Hasičárna PAPS, originální český koncept snoubící dokonalé pivo a vynikající jídlo. Autoservis Petr Durst, opravy vozidel všech značek. A www.eleanora.cz. V maďarském Nýrádu. Právě jsem se evropský šampionát vrátil po dlouhých 6 letech. A pokud vás zajímá, co na tuto trať říkali samotní jezdci, tak to nechte běžet a podívejte se. Děkujeme a ahoj. Maďarští pořadatelé uspořádali stejně jako ty novopačtí vložený závod divize Touring Autocross. Na startu se však sešli pouze 4 jezdci. Jan Šebo, Giancarlo Amatori, domácí Petr Palotas a náš Lukáš Červený. Ten se ve finálové jízdě ujal vedení, stíhal ho Amatori a třetí byl Šebo, na kterého dotíral se starší evolucí Lancru Palotas. Červený dokázal zvítězit s náskokem přes 11 vteřin, druhý skončil Amatori a třetí Šebo. Adam Kotaška, my jsme se bavili v St. George, tam byl ten kart trošku jinačí, teď už má teda úplně jiný barvy, takže je to doma. Přišla neurozená nabídka, že během týdne mi postaví auto a moje váhání v tu chvíli úplně ustálo a řekl jsem, že jo, auto jsme koupili a teď s ním tady jedu. Jsme v Maďarsku, 7. závod, včera trojka, dneska 2 dvojky, ale to s tím červeným prostě nešlo. Já jsem věděl, ty to pamatuješ, loni jsem říkal, ty ruce máš a ono to jde. Já jsem furt si nebyl jistý, furt jsem si říkal, to prostě nějak, nevím, už jsem nevěděl, jestli to je ve mně nebo není ve mně. Najednou se změnilo auto a najednou to jde a já jsem rád, že jsem zjistil, že to prostě na to furt mám a jsem schopný furt něco zajet. A co to auto, diametrální rozdíl oproti tomu starým? Ale já když jsem v tom jel už ve Francii i teďko, prostě já si připomínám, jak kdybych sednul z juniorského kroska do seniorského. Prostě najednou jedu, najednou závodím, najednou prostě jim ujíždím nebo je doháním, jsem schopný prostě jet tak, jak chci. Je to prostě rozdíl obrovský. Ne vyloženě asi znatelné, že bych se jako za konkrétní věci, ale prostě ten výsledek a ten celek prostě vohodně dal. Teď mě řekni, jsme v maďarském Nýrádu po dlouhé pauze, takže chutná Nýrád, líbí? Nýrád jako trať se mi moc líbí. Už jsem si procházel, je krásně namotaná, krásně se na ní jede, stopa, všechno technická. Myslím si, že takhle mohly vypadat všechny tratě. Ve finálové jízdě startovali z první řady Cincilla, Meat a Budelmayr. Nejlépe se do světel trefil Cincilla, za kterého se zařadil velkým obloukem jedoucí Meat. Dále byli Budelmayr, Doležal a před Kunešem se přetočil Federico Pini. Kuneš tak pochopitelně ztratil. Vedl tedy Cincilla před Meatem a zde v Maďarsku dobře jedoucím Budelmayrem. Velmi šikovně si však počínal domácí Tomi Baráty. Ten objel své soupeře venkem a byl třetí. O čtvrté místo bojovali Doležal a Budelmayr. Jen dodejme, že se do semifinálových bojů nedostal Tomáš Sulek. Naopak Adam Kotaška startoval z první řady a jel na postupovém místě. Pak mu ale kámen vlétl mezi brzdový třmen a disk a se zablokovaným kolem kart prostě nejede. Zvítězil Cincilla před Meatem a Budelmayrem. Kunej skončil 6. a Doležal 7. Zase tak úplně krásný nebyl, že v sobotu jsme měli nějaký problémy s nastavením. To jsme naštěstí včera večer odstranili a dneska se nám ušlo perfektně. To samotné finále, big fight, jeden velký big fight. Jako finále bylo hodně dobrý, škoda té první zatáčky, že se přede mnou přetočil, jinak si myslím, že bychom možná i mohli bojovat o bednu. Jsme u divize Junior Buggy a zašli jsme za Eliškou Plnou.
ta je nadšená z této trati. Ty jsi zde už startovala při zónové mistrovství, nicméně třeba já jsem rád, že se Nýrád vrátil do evropského šampionátu. A teď mě řekni, jak tuto trať vnímáš ty. Tak já, je to fakt jedna z mých nejoblíbenějších, musím říct, je to technický, rychlý, prostě mě to strašně baví tady ta trať. Už jak jsme tady byli na té zóně, tak to bylo prostě něco fakt skvělého. Najela jsem si to tady, já myslím, že se to dost vyplácí a jsem prostě spokojená s tím všechno. Výsledkově je super zatím. Jo, tak výsledkově je to dobrý, po dvou rozjížďkách zatím vedu. A jdeme do třetí rozjížďky, no uvidíme, mám dvě jedničky, to mi jako stačí do první řady. Tak vidíme, co, jak to dopadne ve semifinále. V semifinále vlastně nejdeme, takže ve finále. Alex Macoška. Tak musím prozajít toto jméno, protože to je něco neuvěřitelného. Alex jede svůj druhý vůbec závod v životě. Alex, je to tak? Ne, jdem pátý závod. Na této bugině jdeme druhý závod. Ale prvé dva závody, co jsme mali, to bylo na Slovensku. Malý závod, Molča, Dargo, nikto tam skoro nebyl. Takže toto je taký druhý větší závod. Jsi v Poříčí, teď jedeš vlastně svůj první závod mistrovství Evropy. Co říkáš na konkurenci v divizi Junior Buggy? Co auto po Filipovi Duštovi dobrý? Auto je dobré. Konkurencia je tu pre mňa velká, keďže všetci jazdia už dlho. Auta tiež majú veľmi dobré, tak je to také vyrovnané. Ale pre mňa je to ešte nové a konkurencia je veľká. Říkal si, že jedeš pátý závod, předtím si ale vůbec nic nejezdil. Ty si skočil rovnou do autokrosu, do divize Junior Buggy, říkám to správně. Áno, nejazdil som nič, rovno som minulý rok začal jazdiť Junior Buggy. Teď jsme na sedmém závodě evropského šampionátu v Nýrádu. Vy ze Slovenska to nemáte úplně daleko. Co tato trať, máš ji rád? Trať sa mi páči. Pripomína mi to taký Dargov. U nás na Slovensku tiež je to také klukaté a šmíka sa na tej trati, takže pripomína mi to Dargov. Poslední otázka, jaké jsou vaše letošní plány? Pojedete, dojedete třeba mistrovství Evropy, nebo pojedete český mistrák, nebo co pojedete? Ideme iba do Dargova tento rok, ešte na konci prázdnin a pojedeme ešte do Slovinska, do Moravče. Martin Kolomý, Martine, sedmý závod evropského šampionátu a navrátilec mezi evropské tratě Nýrád, takže co ty a Nýrád? Tak Nýrád mě baví, je to hodně rychlá technická trať, baví mě to tady. No. Jak je to zatím výsledku, je všechno v pohodě? Výsledkově vždycky to může být lepší, horší, ale teďka mám dvě dvojky, jako první rozjížďce jsem vedl, ale udělal jsem chybu, tak mě předjeli. Teďka jsem zase udělal jako chybu na startu, jako popojížděl mi auto, tak jsem neodjel, že? No a teď bude třetí rozjížďka v finále, no, tak uvidíme. První finálová řada patřila Elišce Plné, Melonovi Fojádovi a Natanu Otinkovi. Po mírných strkanicích vyjížděl do první zatáčky Natan Otink. Druhý byl Fojád a třetí se vyvezla Eliška Plná. Za ní však byly Kristýna Svobodová, Martin Kolomý a po kontaktech se propadla Eliška Pitlounová. Otink, Fojád a Plná. Za ní si velkým obloukem najíždí zatáčku Svobodová, ale pod ní se skládá Kolomý. Kolomý je rázem třetí, čtvrtá Svobodová a Plná až pátá. V dalším průběhu finále ošklivě havarovala Eliška Pitlounová. Vzadu vidíte ten okamžik. Mladá závodnice dokonce musela do nemocnice vrtulníkem. Důležité je, že se jí nic vážného nestalo. V opakovaném finále šlo vše jak přes kopírák. Do čela se dostal Otink před Fojádem a třetí místo hájila Eliška Plná. Takže Otink, Fojád a Kristýna Svobodová se velkým obloukem cpe dopředu. Odjíždí jako čtvrtá. Kolomí je třetí a Plná jede na páté pozici. Jakub Šafránek jede sedmý. Eliška Plná je bojovnice a cpe se na čtvrté místo. Otingovi upadlo v poslední zatáčce kolo, takže zvítězil Foják před Kolomím a Otingem. Plná končí těsně čtvrtá. Dvojčička se počítá, ale prostě štěstí k tomu potřebujeme, protože třeba loni na Evropě jsem jezdil taky druhý a nebylo štěstí, technika se pokazila a dojel jsem potom až desátý, jo. Prostě to štěstí k tomu závodění je potřeba a zajíci se počítají až po honě, takže jako jsem spokojený, chci poděkovat mému týmu, tátovi, mechanikovi, motoráři a všem sponzorům, bez kterých to nešlo a také všem fanouškům, kteří mě podporovali a hnali dopředu. Arnoš Florián, Arnošte, vůbec poprvé zde v maďarském Nýrádu.
Mě rád se vrátil, tuším, po 5 letech, takže mě zajímá, jak se ti líbí tato trať. Tak líbí se mi, profilově to je nová paka, vlastně červená hlína, myslím si, že nám ten komu nechybělo. Všichni máme všechno špinavý po tom závodě, ale tak to už nějak přežijem, ale jinak profilově trať hezká, mě to líbí, jede se mi hezky vlastně. A jinak já se asi jako nemůžu stěžovat jako na tu trať nějak, jako dobrý, jsou tam rejhy, ale tak kde nejsou, že jo, nová paka to není takzvaně. Co vůbec výsledkově, jak se ti daří? Výsledkově včera měřáky jsme byli celkově 3 kluci, 3 Češi v 1000, takže bych řekl, že dobrý. Pak první runda, první místo celkově druhé, takže spokojenost. Dneska ráno už to tak happy nebylo, protože jsme se tam nějak pošťuchali všichni se všema. Já jsem odjížděl asi ze 4. zatáčky jako poslední a pak jsem dojel 4., takže žádná sláva, půjdeme z druhé řady, budeme bojovat. Filip Hartmann, Filipe, další Evropa, Filip Hartmann na startu, takže co ty a Nýra, zatím spokojenost? Jo, Nýra, zatím spokojenost, měřáky se docela povedly, ne zase až tak podle našich představ, ale docela to ušlo. První rundu se nám tak nějak povedla, byla z toho nakonec 4. místo a teďka druhá runda perfektní, urvali jsme dvojku a jedem dál. Musím říct, koukal jsem na tebe ten předjížděcí manévr v tom takovým, dá se říct, rychlým a nebezpečným místě, neúplně na předjíždění, to bylo top. Jo, tak povedlo se to, někdy se to hod takhle povede a když tam je to místečko, tak proč to nevyužít. Ještě se vrátím k warm-upu, to jsme stáli tady v poslední zatáčce, říkal jsem tomu Filip, to jsou vrata jako od stodoly, pamatuješ si to? Jo, takový warm-upu, protože člověk to tam poslal, oni nám to nakropili. No jenom koukám a najedu zadníma kolečkama dopředu, ale jako ne, povedlo se to a trošku jsem si tam zacouval. No. Co vůbec Nýrád, máš rád? Nýrád je zajímavá trať, hlavně divácky teda, strašně, protože se tady kouká, člověk vidí úplně všude. Jezdecky taky super, mám ji rád, má to rychlý úseky, ale i jakoby vracáky, všechno. Sice to bohužel trochu žere gumy, trochu více o takový struhadlo, ale jinak jí mám rád. Jakub Novotný, Kubo, Navrátilec mezi autokrosové tratě Nýra, ty ho pamatuješ tuším určitě z dob juniorek, takže co ty a Nýra, dobrý? Jedním slovem Nýra asi zbožňuju, protože je to dost zajímavá trať, bohužel teda asi ty gumy trošku odcházejí víc, než jsme čekali, ale trať se mi velmi líbí, sice trošku díry jsou a kropy to trošku nesmyslně, ale jinak jsem spokojený naprosto. Co výsledky, všechno dobrý? Zatím dobrý, vždycky, když takto přijdeš jako po druhý rozjížce většinou, tak většinou pak to jde takhle z kopce, jo? Takže doufám, že teď přišel a přinesl mi štěstí, no, tak uvidíme, no, teď 3. rozjížka, zatím 2 jedničky, tak uvidíme, no, jak se bude dařit. Takže to vlastně házíš na mě, já přijdu pro rozhovor a ty to pokazíš. Ne, to ne, to jsem nechtěl tak říct, ne, určitě ne, no doufám, že to nějak prolomíme a bude se nějak dařit, no, budu se snažit, samozřejmě budu bojovat, máme 2 jedničky, jak už jsme trošku jako sklidnější, že jsme v semifinále aspoň a teď už nějak to obkroužit, dostat se do semifinále a nejlépe do finále, no. Jména Kindl Véno, 7. závod evropského šampionátu, ale mě ještě zajímá, ty jsi skončil 3. v Poříčí nad Sázavou. Jak se zpětně díváš na tento závod, který byl, tuším, krásný? Krásný byl v tréninkách a ve finále, ale jinak se nám celý víkend vůbec nedařilo, bylo to peklo, takže ten výsledek 3. místo je pro nás jako zázrak. Dá se říct, šel jsem ze 3. řady až, ale ta trať byla po dešti a vysklá, byla jenom 1 stopa, takže jsem neviděl moc šance tam prokousat a nakonec to vyšlo a důležitý body a jsem za to rád. Teď jsme na 7. závodě evropského šampionátu v Nýrádu. Nýrád máš rád? Rád mám rád, jel jsem tady tenkrát, když jsem tady jel naposled a moc jsem se tím těšil, ta trať je skvělá a baví mě to, i pro diváky to určitě musí být skvělý, jak je to v údolí, takže dá se na to koukat a jezdecky ta trať mě hodně baví. Co výsledkově, vyhraný měřák? Vyhraný měřák byl a v druhém měřáku mě jsme měli problém, takže jsem odjel, ale stačilo mi to i na celkový vítězství, první jízda, bohužel 5. místo až, dneska jsem zabojoval 3., takže doufám, že se to polepší. A mi to vydalo aspoň na druhou řadu do semifinále, no. Ve finálové jízdě startovali z první řady Jakub Novotný, Bart van der Putten a Ricardo Otto. Jakub Novotný si pohlídal první zatáčku a z ní vyjel na vedoucí pozici. Jak sami vidíte, v tropických vedrech se dost prášilo. Vede tedy Novotný, ale za ním se dějou věci. O druhou pozici servou Putten, Jaspers a podél svodidel jede Klásen. Jaspers trefuje bariéru a končí. Do něj vráží Van den Berg a Ricardo Otto. Zbrzdil se i Václav Kindl. To pomohlo Novotnému, který má hezký náskok. Druhý je Klásen, který startoval až ze 3. řady. Za ním je Kobras a Putten. V prachu vidíte na 6. místě jedoucího Arnošta Floriana. Jen dodejme, že Martin Vaculík ani Filip Duřce nekvalifikovali do semifinále.
Vaculík otočil svůj vůz přes střechu a musel vzdát. Dušta trápili technické problémy a také musel předčasně skončit. Pitloun a Hartmann nepostoupili ze semifinále. Novotný dokázal zvítězit, druhý dojíždí Klásen a třetí nakonec končí Bart van der Putten. Dost složité, jelikož před finále jsme objevili velkou závadu, co se nám stalo ve Velký čaj. Praskal nám zase hřídel v převorovce, takže v tom mlátilo, nesměl jsem tolik řadit a používat spojku, takže celý finále jsem měl s pocitem, že to někde může keksnout. Dali jsme si, že do třech kol to někde keksne, a nebo nás to mile překvapí. A ono nás to mile překvapilo, vydrželo to a teď už v tom praská, bouchá. Ať už to klidně bouchne, teď už to je jedno. Ale poslední kolo bylo fakt drastický, jelikož už jsem měl nějaký náskok, tak už jsem to trošku flákal, nepoužíval jsem tolik spojku a jenom jsem kroužil. A poslední kolo bylo fakt hektický, už tom bouchalo hodně, už mě to bouchalo dosad pomalu, takže mě bolej záda z toho. Ale vydrželo to a já jsem šťastný, spokojený, co můžu říct víc, jako teď se ti můžu omluvit, že mi přináší štěstí, to musím připomenout, ale jo, podařilo se, doufám, že to štěstí bude stát při nás na dalších závodech, trošku jsme se přiblížili k prvnímu místu, za Arnošta Floriana, tak si to teď rozdáme asi mezi spolu, poslední tři závody a uvidíme, kdo vyhraje. Zdeň Antony, zdeň do sedmý závod evropského šampionátu, maďarský Nýrád. Co ty, Jan Nýrád, máš rád? Miluju, tady tu trať naprosto, jakoby... Byla jediná trať, na které jsem říkal, že bych se ještě jednou v životě aspoň chtěl svíst. Jsem tady jezdil s juniorkou naposled v roce 2007, od té doby ne. Pak to zrušili, když jsem přišel do Superbagy, tak mě to trochu mrzelo. Konečně je to zpátky, takže paráda. Výsledkově je zatím taky všechno super. Jo, měřáky vyšly dobře, rozíčky prozatím dobrý, teď máme takový finále už téměř se dá říct, jenom nám tam chybí Robert Oil. Jinak tam jsme všichni vlastně v první řadě, já, Willy Alberts a Petr Nikodem, takže to bude pěkná jízda. Zajímá mě tato tratě, hlavně vlastně vyhází se hlína, je to skála, co gumy, žere to opravdu, teď mě zajímá, jestli to žere ty kumha? Žere ty gumy, je to jakoby blbý, musíme hodně přemýšlet nad tím, co obout, kdy, aby nám to vyšlo ještě na semifinále, finále, takže teď na tu třetí jízdu budeme najíždět na takových trochu horších gumách, jakoby potřebujeme každý bod, takže dobrý by bylo, kdybych vyhrál, ale zároveň potřebujeme nějaký dobrý gumy na semifinále a potom případně i na finále, tak to nějakým způsobem říkám, prostě necháme tam teď starší a snad to vyjde. No. Peťo, maďarský Nýrád je zde, je zpět, ty jsi jel i zónové mistrovství, tak mě zajímá, co ty a maďarský Nýrád, kam by si ho řadil v žebříčku oblíbenosti trati? Tak nemůžu moc koukat na letošní sezónu, protože tam je všechno špatně, ale jinak v žebříčku si myslím, že bude mít ty top místa úplně, protože je to jedna z nejhezčích kompletně areálů autokrosových, ta trať má všechno, má technický místa, má rychlý pasáže, je tam dost místa na předjíždění, jediné, co na to letos trošku vrhá stín, je, že FIA prostě za mě už neví poslední dobou vůbec, co dělají, takže prostě s těma gumama to je takový guláš, že se to snaží zachránit tím, že kropy jak blázni, takže... To je takový to, co na to teďkon vrhá stín, že když tam ty vody, tak prostě my se tam budeme plácat, já si vem už šnorchl a pak se tady můžeme opalovat, můžeme se koukat tady jenom, ale jinak jako obecně si myslím, že je to jedna z těch nejlepších tratí, co autocross může nabídnout. Takže hrabem a nejedem. Chtěl jsem se tě ptát, ptal jsem se z Dendy, co kumha na tady té skále? No hlavně ještě zase jiný kumha, že jo? To je nekonečný příběh, my máme zase zpátky gumy, to, co jsme mohli mít ve Velkýči. Od té doby jsme je mít nikde nesměli, tak je můžeme mít zase jenom tady. Oni jsou rychlí, rychlejší, nefungují na vodě. A my jsme jediný, kdo dostali teď ty nejtvrdší, protože mají bobky z toho, že jo, Nýrád papá gumirád, tak mají z toho bobky, tak nám to na to lejou, ono to na té vodě nefunguje, takže my k tomu ještě máme takový ty naše oblíbený asfaltový starty, takže my můžeme být nejrychlejší na čas, je nám to úplně prdplatný, protože já nevím, už je to takový špatný obecně. Co vůbec výsledkově? Teď z první řady, tři turba v první řadě, dva borci, kteří bojují o titul, takže. Tam je otázka, jestli ještě budeme dva, kdo bude bojovat o titul, protože poslední dobou už to bude spíš jako one man show, si myslím, pro Zdendu. Já si myslím, že jim tam odfouknem ty tři turba, celou tu věž tam u toho startu. Ale... uvidíme, co s tím bude. Jak říkám, my máme s těma asfaltovýma, a to jsme měli vždycky. My
máme nový auto na stole a nestíháme, tak věříme, že tam to bude nějaký posun zase v tomhle stavu, protože ten start je poslední dobou obrovská jakoby pomoc, když to člověk nemusí, že jo, nemusí řešit brejle, nemusí řešit nějaký předjíždění rány ze zadu a tak dále, tak to tam nám to chybí prostě letos a je to hrozně znát, a když se nevozve ta technika, tak tady to trápíme se. Jinak jsme do té doby měli vlastně jedničku kompletně, měli jsme nejrychlejší čas, vohodně, měřáky jsme vyhráli o vteřinu. Všechno paráda, víme, že máme rychlost, ale jakmile tam je jezero, kde člověk nic nevidí a jenom klouže. My jsme na to koukali v datech. Na startu nemáme vlastně co zlepšit, tam to spadlo přesně tam, kam mělo, neprohrabalo to, neutopilo se to. Na trati jedu na rovince na 5-40% plynu, abych jel dopředu na té vodě s těma legumama. Prostě tenhle ten typ, který nám dali, ještě nemá ani odvodový drážky na tu vodu, takže je to takový... Já si myslím, že FIA zaplácává jeden průser dalším průserem, jenom aby to prostě bylo jako... Nám je to všem jedno, dějte si, co chcete, měli jste to jakože stejný, až na to, že neměli, že jo, protože každý má jiný počet těch gum našetřených, doteďka jsme jeli něco jiného, oni každý závod to kombinují. Už je to taková jako šaškárna trošku z jejich strany, no. Já se vrátím ještě k warm-upu, bavil jsem se i s Filipem Hartmanem tady vedle, ale mně přišlo, že já jsem byl na vnitřku té zatáčky, fotil jsem, že ty si tam přijel tak o 50 km v hodině rychleji než všichni ostatní. Já jsem, to bylo jako když si pustíš film a dáš na video přetáčení dopředu. Já ani nevím, jak si ve warm-upu jako dopadl, ale myslím si, že jsi vyhrál. Vzpomínáš si na ten moment, protože strašně rychle, strašně bokem a strašně přesně do té zatáčky. Tebe to tady prostě baví, hlavně ta poslední zatáčka. No, baví mě to celkově, my jsme tady vždycky měli jako krásné výsledky, než se to zrušilo, jsme tady byli 6x, vyhráli jsme z toho 4x a před jako ty zbylý dvě jsme nějak odstoupili jednou z prvního, jednou jsme dostali ráno, že nás to tady bavilo vždycky. Vím, že warm-up jsme vyhráli o 1,5 vteřiny od druhého a jsme asi 3000 za svým vlastním rekordem s 16. Tady ještě držíme rekord. Takže jo, ta trať nás baví, akorát tam to kazí někdo úplně jiný. Ale tam se ta zatáčka povedla a já bych hrozně rád ještě, ale od té doby tam je jenom nějaká louže nebo něco a je to špatně v tu chvíli. No. Vojta Vaculík, Vojto, 7. závod evropského šampionátu, Francii jsme vynechali, teď jsme v Nýrádu. Ty tady máš trošku najeto, jezdil jsi zde zónu, co ty a Nýrád? Nýrád mám rád, je to krásná technická trať, vzali jsme sem Volvo, Porsche zůstalo doma a tak se s tím trošku peru, no, zvykl jsem si poslední 2 týdny na výkon a ten tam teďka není, takže opět se s tím znova zžívám, ale myslím, že to je celkem v pohodě, ty výsledky jako nejsou úplně špatný a budu se snažit pokračovat stále dojíždět do cíle, to je nejdůležitější u nás. Výsledkově teď si skončil tuším druhý za domácím Richardem Totem, tak dobrý. Jo, asi v pohodě, no. Jaroslav Hošek, Jardo, 7. závod evropského šampionátu, jsme zpátky v Nýrádu, takže mě zajímá, máš rád tuto trať a co říkáš na comeback této trati zpět do evropského šampionátu? Tak jsem rád a mám radost z toho, že se to po 6 letech opět jede. Nádherný areál, že jo, sice žrout gum trať, ale docela těžká, aspoň pro mě. No a myslím, že jsem tady nevynechal žádný rok, akorát těch 6 let. A dokonce vím, že můj poslední věnec je z Nýrádu. Ale nebyla to zóna, nebo nebyla to Evropa, jo. A no jinak dobrý, pěkná trať. Když zazpomínáš do minulosti, určitě jsi zde zažil krásné chvíle mistrovství Evropy. Vzpomeneš si na nějaký, vypíchneš něco? No, jednou měl jsem A8 motor a moc se mi nedařilo a tady mě předjeli malí kucí, jak jsem říkal, jo, tak už to prostě přišlo, jo, biologicky se to nedá ovlivnit, jo. A pak jsme zjistili, že máme závodu na motoru, který šel nádherně na 8, ale odstranila se, už mi to zase jelo rychle. No a ještě jedno, tady jsem jednou šel taky na boudu, doufám, že naposled. No a jak se z auta musí vyskočit, nesmíš zůstat v autě, že jo. No tak to nějak dopadlo, tak jsem vyskočil z auta přes to zábradlí a tam byla 3metrová propast. Takže jsem zahučel dolů, ale nebyl jsem sám, byl přede mnou v 16 nebo v New Yorkách teďkon, tenkrát to udělal Jakub Novotný, jo, a taky spadnul. Otočil se na tom samém místě a taky skočil do té propasti, ale dobrý. Teď jsme v roce 2024, jak zatím výsledkově a pořadatelsky tento závod, co trať, lehce rozbitá, ale je to autokros. Je to autokros, ale já si myslím, že to zbytečně moc kropě. Jo? Samozřejmě, když se práší, tak není vidět, ale některé úseky jsou úplně pod vodou, že jo? Tak v tom já bych ubral, ale jinak organizačně všechno si myslím, že to je nádhera a dobře, že se vrátil další závod do Evropy. Že jo?
Pojďme se podívat na semifinálové jízdy. První semifinále ovládl Nikodem před Antonem, Taylem, Suklem a Jordákem. My sledujeme druhé semifinále, které ovládl Albert před Kichesem, Bartelenem, Totem a Arenstenem. Letající Holanďan Willy Albers jel čistou profesorskou jízdu a ta slavila úspěch. Naopak Vojtěch Vaculík nenašel recept, jak se posunout na postupové příčky a skončil za branami finále jako sedmý. Jaroslav Hošek v semifinálové jízdě obsadil osmou, tedy nepostupovou pozici. Toto už je finálová jízda divize Superbuggy. První řada jako v Zélou. Nikodem, Albers a Antony. Albers čukl do Nikodema, toho narovnala bariéra a odjíždí ze zadních pozic. Do čela se šikovně prosmíkl Belgičan Michal Kiches. V úvodu finále platí tedy pořadí Kiches, za něj se velkým obloukem dostává Bartelen. Dále je Tail, Albers, Antony a trojice Jordák, Todd a Nikodem. Na čtvrtého Alberse už si vyšlápl Antony. Pilot z Valtice propadá až za Jordáka na šesté místo. Nikodem nakonec končí desátý, Jordák čtvrtý, Antony třetí, druhý je Bartelen a poprvé v kariéře vítězí Michal Kiches. Zase nějaký body jsem získal, jelikož Petr vlastně dojel za mnou, respektive nedojel, takže zase nějaký bodový náskok jsme získali, prohloubili tady to a jsme spokojení. Já myslím, že super. Co samotné finále? Byl to velký boj. Po startu to bylo divný, asi vůbec neuvědomuji vlastně, co se tam stalo. Vím, že jsem odjížděl, já nevím, sedmej, šestej, něco takového. A pomalu jsem se nějak probojoval dopředu, popředjížděl jsem pár aut Radka, Roberta, ten potom odstoupil, tak Radek za mnou vlastně čtvrtej, což jako pro Alfu úspěch určitě veliký, jako paráda, super. Tak takový byl sedmý závod evropského šampionátu zde v maďarském Nýrádu. My se s vámi loučíme a hlavně přejeme brzké uzdravení Elišce Pitlounové. Mějte se hezky a ahoj. Parádní podívanou u Autocross News vám přejí naši partneři. Dr. Klein, česká síť očních optik, měření zraku s přesností na setiny dioptrií. Libor Pospíšil SRO, autodoprava, zemní práce, demolice. Trotina Group, vše pro auta od A až do Z. All for Motorsport, technika a oblečení pro motorsport. Vybavíme každého jezdce každé motoristické disciplíny. I autodíly, největší e-shop s použitými autodíly v České republice. Hasičárna PAPS, originální český koncept snoubící dokonalé pivo a vynikající jídlo. Autoservis Petr Durst, opravy vozidel všech značek. A www.eleanora.cz